Pět desítek nejzajímavějších památek se ocitlo v česko-anglické publikaci určené pro veřejnost a turisty. Vydal ji pražský magistrát, který na jejich opravu v posledních 5 letech dal celkem 500 000 000 korun. Peníze posloužily především na opravu fasád, oken, vstupních portálů nebo střech památek. Zájemci brožury naleznou v informačních centrech. Většina objektů z nové publikace stojí na území pražské památkové rezervace. Jednou z nich je například okrajová část Hradčan Nový Svět. V dávné minulosti část obývaná převážně chudšími vrstvami nyní patří k vyhledávaným místům umělců a také turistů. Magistrátních peněz se tu proto dočkali barokní objekt u Modrého hroznu, který skrýval unikátní fresky, a schátralý obytný dům u svatého Michala. Nedaleký kostel svatého Jana Nepomuckého zase získal zpátky vhodnější fasádu po předešlé necitlivé rekonstrukci. Několik zachráněných památek se ovšem nachází i mimo centrum metropole. Patří k nim bývalá hřbitovní kaple v Karlíně. Její budova po staletí chátrala, poslední ránu ji zasadila povodeň v roce 2002. Nakonec jí ale paradoxně pomohla tím, že vyprovokovala rekonstrukci kaple. Hlavní město na ní tehdy poskytlo 1 000 000 korun.